Nacházíme se u kontaktu benzínka Turnov u Horazenicích a před nás zade mnou je Bystro Kontakt. Máme letošní rok už třetí skop vepřové hody a letošní rok jsme to pojmuli úplně jiným způsobem. Ne jakoby někdo se chlubí krásným jídelníčkem a tak dále. My jsme to pojmuli výzdobou, dekorací a tím jsme taky získali popularitu tady v tom našem umění, co občas tady takhle provádíme. Po dobu dvou dnů těch vepřových hodů jsme vyrobili zhruba takových 800 jídel, což skutečně je velice kvalitní a myslím si, že to je velice dobrý vstup, protože ty lidi k nám přijdou a zase budou chodit. Takové množství lidí, které nám tady projde, těch zákazníků, tak vlastně se snažíme to dělat v co nejmenším množství personálu a to je dneska takový hit. Děláme to v kuchyni, jsou vlastně tři kuchaři a u pokladny jsou dva lidičky, kteří to zvládají a musíme to zvládat. A to je prostě trend prostě našeho, že čím méně lidí, prostě, tak tím lepší práce a lepší výkony může se někomu dál věnovat dobře. Můžu dát pětík. Jen tak jako na obytání. Vízelík. Jo. Vízelíčka, jasně. A jitelíčku přinesem, jo, to tam dovozívá. Dobře. Ještě jedna jitelíčka bude, jo.